Vítejte na Kanárské ostrovy u dalšího videa Jednou stopou. Tady jsem pro vás v prosinci otestoval čínský cestovní enduro, který je hodně dostupný cenově, CF Moto 650 MT. Asi není pochyb o tom, že značku CF Moto čeká docela velká budoucnost, a to především díky uzavření smlouvy s KTM o jejich dlouhodobé spolupráci. V tuhle chvíli ale známe CF Moto v Česku hlavně jako výrobce čtyřkolek, nicméně budí taky pozornost právě tady tím endurem, cestovním endurem CF Moto 650 MT, které je nabízený za hodně lákavých 130 000 korun českých. Minulý rok vyšlo taky hodně pozitivní recenzí na tady tu motorku, ale otázkou je, jak to bude s jejich objektivitou. Tak mě například zaujala tady ta recenze na iDnes.cz, kde se píše, že čínský žák překonal japonského učitele, a to nejenom cenou. A já teda při vší úctě na téhle motorce nenašel nic, čem by překonávala svý japonský protějšky. A myslím si, že zrovna tohle má k nezávislý recenzi, která by vám měla poradit s výběrem stroje hodně, hodně daleko. Když jsme u porovnání s Japonskem, tak se asi nikdo nebude divit nebo zlobit, když si řekneme, že se jedná o čínský klon Kawasaki Versys. Má to podobnou siluetu, úplně stejnou výšku sedla, téměř stejnou váhu, asymetricky uložený zadní tlumič, to je všecko velmi podobný, skopírovaný tvar koncovky výfuku do detailu, nicméně musím říct, že pořád na originálu, na Kawasaki vypadá určitě líp. No a potom je tady ten motor, který je do šroubku skopírovaný motor z Kawasaki ER6N nebo Versys. A i když některý zdroje uvádějí na světě, že si CF Moto koupila licenci na výrobu tady toho motoru z první generace Kawasaki ER6N, více zahraničních zdrojů se shoduje, že jde spíš o kopii bez nějaký licence, bez dovolení. Motor má stejný vzhled bloku, vrtání, zdvih a velmi podobný parametry. Jedná se teda o poměrně klasický motor dvouválec, paralelní dvouválec s dvouma vačkama 650 kubíků a přímý vstřikování od Bosche. Oproti Versysu ale postrácel několik koní, takže tady máme 45 kW při 8570 otáčkách a na tenhle ten objem poměrně obvyklých 62 Nm. Jinak příjemný a dostatečně výkonný motor budeme ještě rozebírat za jízdy, nicméně aspoň v mým testovaném kusu má extrémně hlasitou převodovku při řazení prvního a druhého stupně a myslím, že za tohle by se nemusel stydět letstarý Harley. Kromě toho teda jsou tam neuměrné vibrace, které mě byly docela dost nepříjemné, a velmi, velmi často spuštěný větrák na chladiči, přestože jsem jezdil v jinak docela příjemných 16 stupních. A celkově musím říct, že jsem si tady ty jednotce v CF Moto nevybudoval úplně zrovna důvěru, a tím spíš, když mi motor dokonce na asi minutu a půl zhasnul při jednom výjezdu do kopce a vůbec nechtěl jet, jako by nešlo zapalování. A může to být naprosto anomálie tady toho kusu, co jsem si půjčil v půjčovně, ale musím říct, že nikdy předtím se mi za asi těch 60 motorek, co jsem testoval za poslední rok, nic takového nestalo. Zajímavý bod je, že vás možná nepotěší nízký servisní interval. 5000 km je na dnešní poměry opravdu nezvyklý nízký číslo, kdy se v servisu budete muset stavovat hodně často. Napadá mě maximálně tak Java 350 OHC, taky čínská motorka, která má ještě nižší ten servisní interval, ale jinak je to úplně běžný u takových cestovních endur, že je to 10 nebo 15 000 km ten servisní interval. A ono je dobrý si udělat nějakou matematiku, kdybyste říkali, hele, koupím si CF Moto, hodně ušetřím. Ono při takovým nájezdu 50 000 km navštívíte servis proti některým motorkám pětkrát víc a proti některým jiným motorkám, proti některým Hondám možná dokonce 12krát častěji nebo 12 víc návštěv. A to při vší úctě umaže velký cenový rozdíl, který byste asi ušetřili na začátku. Poses na motorce neurazí, ale ani nějak zvlášť nenadchne. Ta ergonomie je taková poměrně průměrná, ale při mých 193 cm nemůžu zase říct, že by se nedalo pohodlně cestovat. Zkoušel jsem to i ve dvou a bylo to v pohodě i pro nějaké cestování 200 km denně. Větrný štítek budu komentovat za jízdy, ale musím říct, že jeho mechanismus taky zrovna nebudí velkou důvěru. Jo, tady vidíte, že to otevírání není úplně, změna toho, ty polohy není úplně plynulá. A na druhou stranu je dobrý říct, že toto je model 2018, ten, který testuji, a dneska máme model 2019, který právě, myslím, větrný štítek má přepracovaný a vyšší. Jinak je motorka osazená relativně zajímavýma komponentama, alespoň jejich papírový parametry jsou hodně na úrovni, anebo spíš nad úrovní cenovky 130 000 korun. 43 mm obrácená, částečně stavitelná přední vidlice, ale teda čínský výroby, možná není problém.
Zadní tlumič je dokonce plně stavitelný. Brzdy od španělského Juanu, které jsou docela dost, bych řekl, luxusní, nebo respektive najdete je i v mnoha renomovaných motorkách, včetně třeba hodně drahých a hodně luxusních elektromotorek Zero. A myslím, že tady u CF Moto odvádějí skvělou práci. Tolik rychlej popis motorky a myslím, že se můžeme vydat na silnici a podívat se, jak to jezdí. Tak to vypadá, že to dneska bude pěkný den, 2. prosince tady na Tenerife. Je hodně s podivem, že opravdu i v prosinci, v lednu, při maličko štěstí se tady dá najít opravdu parádní počasí na ježdění na motorce. Asi jediné místo teďka v Evropě, kde i v prosinci, v lednu se dá fakt pěkně pojezdit. Dneska jasno, nedělní ráno, tady ještě, jak vidíte, tak napravo ta část vozovky, která je pokrytá stínem, tak ještě je přece jenom vlhká, takže na to si musím dát docela velkýho bacha. Je taky trošičku zima, protože stoupám na tady ty silnici prakticky od hladiny vlastně 0 metrů nad mořem až někde do 2,500 metrů nad mořem, takže možná je tak kolem 14 stupňů zrovna teďka, ale rozhodně jsem hodně rád, že tady teďka můžu jezdit. Já jsem si speciálně vybral tady tu zatáčkovou trať, abych ukázal, že CF Moto 650 MT má dostatečný apetit, že ten motor rozhodně na tohle to má. Já jsem to tady jel včera ve dvou a i ve dvou motor samozřejmě už byl trošku zadejchaný, 45 kW při plným naložení, ještě jsem tady mám jeden kufr, ale dával to a v jednom už to má. Musím říct, že ten motor je hravej, bitej, fakt ta motorka, je to i zábava, musím říct, motoricky. Podpořený tím zvukem, já si myslím, že výkonově je úplně dostatečný i na to vykouzlit nějaký úsměv na rtech a nějakým způsobem si tu jízdu užít i ze sportovního hlediska. Jo, podívejte napravo, to je prostě, tady na Tenerife strašně často se stane, že jedete nad brakama a to je něco spektakulárního. A navíc přede mnou ještě, tady sice přede mnou je půjčená auto z půjčovny, Opel, ale před ním je nejvyšší hora Španělska opět a to je taky nádhera na pohled. Nicméně zpátky k tomu. Já si myslím, že motor je to nejlepší, co na té motorce fakt je. A je to prostě současný motor, který má prostě současné parametry a hodně připomíná tu Kawasaki versi 650, ze který vychází a ze který je okopírovaný. Nicméně, není to úplně ten motor, jo? A já vám to řeknu, až předjedu tady to auto. Tak za prvý, jsou tady vibrace, který fakt, já jsem na Versisu upřímně v poslední době nejel. Naposledy jsem se svezl na kamarádově ER6N, ze který by tady ten motor, jo, to by mělo být to samý, a teda nepřišlo mi, že by vibroval tolik. Tady ten motor fakt vibrace má, hodně jsou cítit do sedla v určitých otáčkách, teď kolem 5000, 6000, jo, do sedla, když máte přitisnutý stehna na nádrži, tak to jde od nádrže, odstupaček. Do řidítek ne, ale tady ty jemný vibrace, mravenčení, takový tyž toho čtyřválcovýho charakteru, tam jsou cítit a nevím, pro mě by to nebyl bloker, protože bych si tady tu motorku nekoupil, jo, něco, že bych si řekl, tak to ne, ale rozhodně to je potřeba zmínit. A druhá věc je teplota. Teďka ten motor mi tady ukazuje 90 stupňů, což by mohlo být docela OK, ale před chviličkou to bylo ještě 96. A to, jo, 91, 92, to i to jako pružně reaguje na to, jak za to beru, 93 stupňů a pojď. A neříkám, že ho jako šetřím, to ne, a už tam je 96, jo, ale i tady v kopcích a i přitom, když je třeba 16 stupňů tady, tak se pořád velmi často spouští ventilátor a hodně to prostě do těch stehen topí, jo. Tak to je další věc, která podle mě, teda takhle se to u Kawasaki nechová. A nedá se úplně říct, že to je motor z Kawasaki, je to prostě v Číně vyrobený a já jako věřím, že ta kvalita u Kawasaki je vyšší. A třetí věc, kde se podle mě to odlišuje od Kawasaki, přestože to má stejný vrtání, stejný zdvih, stejný zvuk, průběh výkonu, jo, motoricky fakt ty výkony jsou opravdu slušný, já to nemůžu říct křivýho slova, mě to baví na tom jezdit, jo. A tady opravdu jsem v solidní výšce, mám tady tu váhu, mám tady plný kufr. A přesto, a to stoupání je hodně prudký a přesto ten motor fakt je to zábava, potom žádná. A další věc, která se to odlišuje, je třeba opravdu hlasitá převodovka, jo. To řazení jedničky a dvojky, to už jsem vlastně ukazoval, je mega hlasitý. Takže to je tohleto, teďka pojďme se podívat, děláme si malou odbočku, pojďme se podívat, jak se motorka chová na dálnici. Tak máme tady krátkou vložku z dálnice, z CF Moto 650 MT. A musím říct, že na dálnici funguje tato motorka dobře. Jo, podvozek je tady komfortní a zkoušel jsem to hodně i v jízdě ve dvou. Samozřejmě celkově jízdní pozice docela příjemná, cestovatelská, ale
i vlivem do osedla, a tak to je asi docela normální, prostě myslím si, po 200 km včera už mě jako boloval zadek, ale to je asi docela normální. Větrný štítek je lehce podprůměrný a paradoxně funguje spíš v té nižší poloze, jo, pro mě, což je, což je docela zajímavý. A menší, jako menší opravdu vítr a odpor tady vnímám, když mám ten štítek v té nižší poloze. To je docela taková zajímavost. Jinak ale motoricky, pětka, šestka, jako prostě motorický výkonově je úplně dostatečný i ve dvou, nebo dostatečný na jízdu 130, na nějakou akceleraci v kopci ze 130 na šestku, takže v rámci limitu opravdu slušný na šestku, jak to bylo, já tady zkusím rychle na těch 150 to utočí na lehce přes 6000, takže docela zajímavý. No opět, jsou tady vibrace, o kterých ale budu, nebo mluvím ještě v tom standardním testu. A na dálnici to docela funguje. No tak jsme zpátky, já už tady předjíždím auta z půjčovny. Jinak já jsem tady tu trať včera, to bude jo, docela krátká, za jedna, za dvě. Jinak ta převodovka potom už ty další kvality, musím říct, je hlasitá, co se týče jedničky, dvojky, ale zase je přesná, to jako se jí zase nedá upřít. Jo, nikdy mi tam nespadl falešný neutrál. Tohle to by asi jako sneslo srovnání s japonskými motorkama. Teďka já jdu docela takovou opravdu zajímavou silnici, já vám pak dám tady do popisu videa, abyste si to mohli najít. Fakt pěkná, fakt krásná. A já jsem ji včera jezdil ve dvou a byl to taky první dojem z té motorky a nebyl nejlepší, musím říct, říkal jsem si, tyjo, přeci jenom. I teda musím říct, že přítelkyně říkala, že ten dojem z té motorky, že i ona cítila, že neměla moc důvěru a já jsem taky neměl moc důvěru, ono to je prostě všechno propojený. Tady v tom stoupání, jako jo, jsem za to bral hodně, teďka, pojď. Jo, tady v těch stoupáních, zatáčkách, dobržďování, nebyla ta důvěra prostě taková, ale říkám, bylo to taky první svezení. Ale řekl bych, že při tom plném naložení dvou lidí s nějakýma zavazadlama, 160-170 kg, nebo něco takového, tak už ta motorka byla, už jsem z toho neměl prostě nejlepší pocit. Čínský podvozek, tady teda se dá nastavit útlum vepředu, co jsem si donastavil, protože jinak se to potápí v základu fakt mega. Tak když jsem si to donastavil, tak už se to naklání míň, ale pořád jako ten podvozek jsem z toho neměl úplně nejlepší pocit. Zadek už bych chtěl taky, tam je plně nastavitelný tlumič, který bych chtěl donastavit, ale tam se mi zdá, že tam teda je potřeba nářadí, takže to jsem se nešťoural a už bylo prostě znát, že v těch dvou to bylo jako přeložený a v těch zatáčkách to bylo znát. A bylo to prostě už na poklidnější cestu. Na druhou stranu, v jednom musím říct, že si to tady užívám fakt jako parádně. A ten podvozek prostě v jednom dostačuje. Navíc podvozek sám o sobě, kromě toho, že dostačuje na nějakou sportovní jízdu, tak je docela dost pohodlný. Ty zdvihy 140, 145 mm zaručují, že i na rozbitý silnici opravdu ta motorka nabízí komfort, který je, bych řekl, nadpoměry nějakých opravdu cestovních nebo naháčů a tak dále. To si myslím, že je slušný. Jsem trošičku byl rychle moc v té zatáčce. A už začíná být to hodně prudký a hlavně už se začíná dostávat do nějaké výšky třeba 1,8 km a v tu chvíli už trošičku slábne výkon. No, každopádně podvozek je potom komfortní. Má to taky takhle, nemá to žádné terénní schopnosti, protože tam jsou 17 kola a relativně těžká motorka, 213 kg. Jako ono to nějaký ty polňačky prostě zvládne, když budete chtít přesun. Zase líp než na háč. Přeci jenom. Ale ta 17 kola je dost jako limitující v tom, abyste vyrazili do Albány a někde tam prostě blbli, jo. Můžete, pochopitelně, ale není to ten čálek, čo je tady ty motorky. To samý brzdy taky včera prostě. No tak tyhle ty španělský brzdy, oni obecně za to nejsou nejhorší, jo. Ale nevím, no. V jednom super, ve dvou už třeba tady takhle z toho klesání tak hodně často jsem narazil na limity těch brzd, jo. Takže a bylo znát, že i vadnou, když prostě se jel trošičku sportovněji, takže zase za mě spíše podprůměrný brzdy, ale tady se nedá říct, že by to na některých, jo, na mnoha japonských motorkách to bude podobný, jo. Třeba Viz Honda NC750X, která má prostě jenom jeden kotouč a tam to určitě bude, a je těžší ta motorka, tak tam to určitě bude jako srovnatelný. Takže já si myslím, že jízdně, co se týče motoru, který je podle mě jako super, má teda tady ty neduhy, které jsem popsal, a podvozek relativně průměr a docela jako nesklamé, je teda spíš komfortní než sportovní, to určitě. A při sportovní rychlejší jízdě budete narážet na limity, brzdy to samý v zásadě, jo. Je potřeba
ten předek tlačit a ve dvou už prostě to, ta motorka bude mít tendenci, že bude vadnout, zase když budete spěchat. A zase při cestování dobrý. Jinak jízdní pozici jsem popisoval, samozřejmě po nějakých teďka najetých třeba 200 km za den už je hodně cítit to úzký sedlo, který navíc potom hodně stvrdne, hodně se prosedí, takže tohle to taky jako je spíš lehce pod průměrem, určitě jsou jako mnohem bolnější motorky i v kategorii, ale relativně jako já bych se na to nestěžoval, teď já se jako strašně cítím, že mi to topí do těch stehen, ale já to pořád prostě beru tou optikou, OK, beru, že to prostě stojí tu částku, kterou to stojí. Větrný štítek, teďka tady nahoře máme bezvětří a funguje teďka docela adekvátně, paradoxně mi líp funguje na té nižší poloze, než na té vyšší, jo, ale celkově je podprůměr. Neříkám zase, u japonských motorek často to je taky podprůměr, takže prostě, ale jsou prostě motorky i v kategorii, který to funguje líp. Display na přímém světle není moc viditelný, navíc prostě rychlost je menší než třeba zařazený kval. Jsou tady taky dvě palivové mapy nebo nějaký prostě jízdní režimy, sport a touring, a jedu celou dobu na sport. A já i všechny zahraniční redaktoři jsme se shodli, že v tom nikdo nepozoruje žádný rozdíl, jo, v těch dvou mapách. Takže to je další taková jakási čínská věc, kde prostě je asi úplně jedno, co tam máte. Tak jinak tohle to byl můj test CF Moto 650 MT. Doufám, že jste si se mnou užili Kanárské ostrovy nebo Tenerife, protože to dneska bylo úžasný. Já musím říct, že celkově za to. Já jsem si to s motorkou užil a prostě všiml jsem si, že i s levnou čínskou motorkou, jako jakkoliv jsem se mohl namlsat vším, na čem jsem tenhle rok jezdil, tak se dá, když je prostě pěkný počasí a taková pěkná silnice, tak já jsem si to jako užil. Jo? Ten víkend byl tady opravdu jako pěkný i s takovouhle motorkou. Ale co se týče té koupy, já tam vidím prostě hodně mínusů, který jsem všechny popsal. Vidím tam samozřejmě plus v té ceně. Ta 129 000 korun je nekompromisní a když prostě někdo musí mít novou motorku, tak prostě tohle to nemá konkurenci. Na druhou stranu, já osobně kamaráde, to jsi moc hodnej, že jsi mi tady zastavil, v závěru mého testu, na druhou stranu, já vždycky při tady těch penězích stáhnu po roční nebo dvouletý prostě ojetině s dobrých rukou. Snažil bych se najít rok nebo dva roky ojetýho Versise, V-Stroma 650, nebo třeba i tu Hondu NC750X. A to proto, že ty motorky budou mít, podle mě, lepší bude dojem z jízdy, ale hlavně lepší bude dojem ze zpracování motorky. Budu mnohem víc věřit kvalitě těch motorek, který prostě mají nalítáno, a budu vědět, že tu motorku můžu mít 100 nebo 200 000 km, když se o ní budu starat. Mají pravděpodobně lepší servisní interval, takže vlastně ty náklady potom budou nižší na tu motorku. Budu vždycky vědět, že se ženu na ty motorky díly. A ještě jeden důvod. Prostě CF Moto zatím pro mě osobně nemá žádný brand, jo? Není žádný pocit, který si vybavím, když se řekne CF Moto, kromě nízký ceny. Neměl jsem jako dítě prostě plakáty doma s nápisem CF Moto, nemá to žádnou závodní, myslím aspoň žádný závodní úspěchy. Není to prostě nic, co by si říkal, tyjo, CF Moto, to jsem vždycky chtěl. Ale rozhodně vždycky bych se přiklonil k Hondě, Kawasaki, Suzuki, Yamaze, abych to měl na nádrži, abych tady viděl prostě napsáno některou z tady těch japonských značek, nebo samozřejmě německých, italských a tak dále. Takže, ale naprosto chápu toho, kdo po tady ty motorce stáhne. Takže to je ode mě z Tenerife, mějte se fajn, zdarec.